Já to nenatočil. Hoši, já to nenatočil. Ale nic. Péťo, já myslím, že to natočil, já to nezmáč. Já říkám něco pro tebe, ty vole. Ty vole, já myslím, že to zmáč. No nic, tady byl lítací den, no. Bacha, jede bláznivej. Proč to objíždí? Máš moc plynu. Musíš jet v klidu. Já ti poradím. Peťo, já ti poradím. Míň plynu a na 3, jo? Dvojka to nevíme. Míň plynu a na 3. Jedeš jaký Janek? Peňo, hodě plynu a 3. Hele. Ty vole, měl jsi to na hraně tak, ty vole. On se ti tam zastaví a plácá se tam. To měl schválně. Mrtka Yamaha. A už to bylo skoro nahoře, ty vole, jo? No, seš tam. Takže Petr, ty si se sklouznul na těch kořenech. Tady jak jsou, ty si nalít na ně. A jak to protočilo, jak to bodlíko. Hoši, Herr Doktor. Herr Doktor, kremiklička. Jeď. Co je? Řešit v tom náklonu. No. Herby co? No já myslel, že to ty vole, to jako kdyby to bylo před měsícem, tak by to nahoru jel, to měl to srdce. Mě hlavně tam byl vidět strachy ve očích. Krema, nemrdej tou 3, dole jdej nažrat a teď musíš mít bráno. Už píšou. Už tě zase nahádějí i v lese. Už tady to bude zajímavý. Ale Matroš je parádní, ne? Podívej. Klouže to jak píča. Ne, právě že vůbec. Kudy vy jste to tam chtěli ojebat, ty vole, dole tamhle? Ne, my jsme viděli, že jede někdo dole a vůbec neviděl, že je tady tohle. Já jsem vůbec nevím, vole. Pojď! Ty vole, s výskokem! S výskokem, Rado! Další! Ne, vůbec. Srovnat se a přidat až tady nahoře. Nesmíš se leknout a jet furt dál. Ty vole, hoši Yamaha. Teď ho srazí. Barva a kráp. To už bylo pozdě, no. Ale rychlost si měl dobrou. Ty kdybys tam držel furt, tak bys to dal. Škoda je, že seš horší než Rado. Já jsem to vyhodil odsaď, vole. Ty jsi to vyhodil ze spoda úplně, ne? Ne, tady už jsem byl nahoře, jsem si jel dolů, vole. Jo? Jsem si jel No já myslím, že to natáčím, ty vole. Je, vole. Vy máš trelebork a ten tě dokáže z každý brny dostat ven, vole. Kdo to říkal? Trelebork je tady na to úplně, vole. Tohle, Trelleborg. Je tady na to? No to je úplně o ničem guma. Máš prdel, ne? Máš taky treleborka na botech, Ty vole, ne, no ale vole. podívej se, Rado, ty vole s ním dělá výsledky úplně, vole, nadpřirozený, Říká vole. barva s prstem v prdeli, víš, vole. Hoši, ty vole. Hele, nebo jedině, že by ti Berry zas nazul obráceně to gumu. Něco máš ve vejfu. Bere v tom něco? Po druhý nás se Oni dvakrát nazoval. On to udělal schválně, vole, abych nebyl dobrý, vole. Další! Ji nazouváme a říkám Rado, Máš to, jak se odstává normálně. Tamhle, jak se spad, máš všechno natočený. No to je jedno, ale jak to nemůžeš jít. koukám na to už a říkám. Ale a ze spoda je to normálně těžší. To nevím, ale přidává se až tady. No a pak si mi tam další. Jedno, já jsem dělal blbosti. A vidím toho šipka obráceně, říkám. Já nic nebudu říkat.
Zacvakal se na popel, beri díky. A Radom ještě tě znervozňoval, to nemá prostě. Hele. Počkej, běžte dál, to ne. Pozor. Čo, to byl skok. Mimo ne, on se Pojď, pojď! Jej! Ty vole. Taky boxrové. Hele, další. Já mi taky Viděl, že Vondrák zase bude mít. Já jedničku. hezky. Já myslím, že jo. Bore pasy. Ladění plastů se tomu říká. Víte, já jedu jedničku. No tak to má úplně jiný převod. Nemáš tu gumu tvrdou? No hrabeme to jako Nejhorší je, že tráva, ty ne? boty nemají vzorek a tam ten dojak na máslo. Si kupoval, vole, k tomu nový podrážky a ty hrubý. My má... On zapomněl, že nemá 570. Přesně, teď tralevo! Hoši, je normálně.